Dobrý den. Tak, teď slyšíte hodiny, které odbyly. Dovoluji se vám představit ráj hodin, Clockhouse v Jungmannské ulici, nebo lépe řečeno Clock Gallery. Máme tady Prim, na ty se specializujeme. Potom jsou tady i různé bývalé sovětské hodiny, dámské, závěsné. Pokud máte zájem, jsou tady i šperky, většinou stříbrné. Toto je Prim. Rok 75, maximálně 83, 4. Pro milovníky hodin, cestovní budíčky, a velké množství různých budíků, samozřejmě stojiny hodiny, nástěnné hodiny. Pak tady máme jednu zajímavost. Ta je celá pouze ze dřeva, není tam ani kousíček kovového materiálu. Aby hodiny chodily, tak mají veliký, těžký kámen a ne i na vyrovnání přesného chodu, jsou tady na kůži také kamínky. Když se hodiny rozchodí, tak tyhle pánové začnou pracovat. Všechno je pouze dřevo. Samozřejmě tyhle hodiny nemají velkou ručičku, pouze malou. A ukazují přibližně čas jako čtvrt a půl. To je samozřejmé. Tady máme různé hodiny nebo hodinky ze sovětského bývalého svazu.